Sundej. Ale tak už jednou musím prostě sundat, to není a dobrý. Všechny jsem sundala, double kill. Koukni nahoru, no právě. Jo, já už nevím, jak se mám dostat, už břiku. No, vidíš, to bylo prostě krát. Já bych... Dolů. Já to vím, že dolů. Já to přece vidím. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu pořadu Replay Tutorial. Dnes za námi přijde Nicole Trojanová, influencerka. Stejně jako ty. No jako, jo, technicky vzato jsem influencer, no. No tak to si budete rozumět, si můžete pokecat o Instagramu. Mě víc zajímá, jaká je hráčka, jak umí hrát. Je moc hezká. No tak, jako umí hrát nebo ne, nebo jako... Jo. Co? Nevím, pojďme na to prostě. Pojďme se společně mrknout na bizár týdne. Tak co jsi našel na internetu? Čistý vzduch je důležitý. Je. Hlavně s alergiema, že jo? Kolik máš různých pilů a takovýchhle věcí, prachu, co si zachycuje. No a teďka si vem, že prostě ne každý chce mít nějaký jako aktivní filtry, který ti budou prostě soustavně prostě filtrovat, protože to akorát žere elektriku. Ale možná máš doma zapnutý větrák, že jo? No, to má spousta lidí v těchto. Přesně tak. No, takže si představ, nebylo by úplně ideální, protože přece jenom pily a zároveň ten prach se staticky prostě dává na nějaký věci, jako je právě větrák, lehce zachytí, tak nebylo by absolutně úžasný, kdyby si měl nějaký filtr, který ty můžeš umístit na ten větrák a díky tomu, protože celou dobu ti bude ten že jo, vzduch se právě točit kolem toho větráku, tak v tom případě prostě využij toho a filtrovat ten vzduch. Moc to nechápu, ale zkusím to pochopit. Jo, tady v tomhle případě, hele, tady navrhli, že ono prej existují filtry na větrák, ale tady je prostě blbý je, že to je nějaký blbý lepení, jo. A oni jsou proti tomu, že ti to ničí právě texturu toho větráku a tak dále. Takže to, co tady geniálně vytvořili, je takováhle konstrukce, kterou ty přichytíš prostě ke svému větráku. Jako takový lapač prachu na větrák. V podstatě, protože větrák je takový lapač prachu. No. Nebo jako prachovka na větráku. Takže ano. Jako teoreticky bych to zkusila, ale podle mě to blbost. Proč je to blbost? Kvůli tomu, že by si musela brát každou chvíli, že příklad sundávat to z toho třeba. No třeba tím jako. Jako takhle, zatím na Kickstarteru, on to snad stále běží, aha, tak si většina lidí, že myslí, že to blbost. Je to, podporuje to asi jenom 15 lidí. Ne, za mě ne. Za mě jako fakt ne. Vůbec jim to nevěřím. A hlavně oni to mají jenom na obrácích, nemají to nikde technicky. To je taková teorie. To je pravda, to jo. To je podvod ve skutečnosti. Je to podvod, já ti to tady říkám, že to, celou dobu to tvrdím, že jseš je to dobrá. Bizarní podvod. Jseš dobrá. Do našeho pohodlného gauče zapadla už i Nicole Trojanová, influencerka. Já tě tady zdravím. Ahoj, to jsi řekl hezky. Já jsem z toho byla hrozně překvapená, že jste mě pozvali do pořadu o hrách. No jako, občas je to taková charita, víš. Ale je to právě pořad o hrách, takže se tě hnedka za začátku musím zeptat, jaká je tvá historie hraní? Začala jsi nějak hrát? Hrála jsi? Já tam mám právě jenom tu historii, bych řekla. Aha. Až ti řeknu, jaký hry jsem hrála, tak asi budeš překvapený, protože to jsou hry všechno tak z roku 99. OK. Heroes 3. Heroes of Might and Magic 3. Jo, tak to byla fakt moje nejoblíbenější hra, tu jsem pařila hodně. Ta 4 už potom nebyla tak dobrá. Já si myslím, že všichni na to mají takový podobný názor, že ty 3 byly prostě nezapomenutelné. Oni krachovali v tu dobu, takže chudáci. Jako. No jasně. Bohužel, no. Nemohli to vyhnat do toho úplně, jak to chtěli doladit. No a v tu dobu jsem hrála ještě teda na střídačku s tím Star Wars, ale Racer, myslím, že se to jmenovalo. Star Wars Racer, no. Skvělá závodní hra. Hele, jako nejlepší, prostě od té doby, co jsem hrála tuhle hru, už mě moc nebavili auta a podobný rally, protože tohle to za mě bylo fakt nejlepší. Jasně, když můžeš jezdit a hlavně měnit ty různý racery. No jasně, to bylo super. Různý planety, to bylo absolutně epický. Rozhodně, jako souhlasím. Tady už jako získáváš ten hráčský kredit opravdu docela dobrý. Body navíc. Ale OK, říkáš, 99, OK, to jsou právě ty hry kolem roku 2000. Měla jsi něco právě předtím, jako hrál na nějaký konzoli Mario? No určitě, já jsem měla Game Boy Advance, myslím. Následovala mě Sega se s Nintendem, ale to už mě tolik nebavilo. Hrála jsem pořád na tom Boji. A tam jsem měla Mária, Příšerky SRO, Harryho Pottera, takový ty komerční hry. Ale bylo to fajn. Byly to prostě takový ty arkádovky, se tomu myslím říká.
kdy postupuješ. To mě baví asi nejvíc. Nikdy jsem nebyla na úplně jako střílečky. Pro mě, když už je ve hře toho jakoby moc, že musíš chodit, střílet, ještě něco sbírat a tak, tak to už nedávám. To jsem jiná generace. Jiná generace, počkat, my jsme stejná generace, co já vím. Jsem 90. No tak okej, dobře, já jsem konec 80. ale jako v podstatě stejná. Jako, jo, jsem... jasně, no. Ale takže ty si nehrála nikdy nějaký důmovky na nějakých těch starších... Že jakmile to má pixely, tak to nebylo. To už je pro mě moc. Jo. Ne, asi jsem to zkoušela, ale právě mě to nikdy nechytlo, jako buď ty strategické hry, a nebo potom ty arkádovky. Takže tahovky. Takže ty jako říkala si Heroes of Might and Magic, co v tu dobu bylo třeba Age of Wonders, existovala taky něco... Tak to nevím, to neznám. Něco jiného, co by si měl... Co právě to bylo? Ale to byla tahovka právě dost podobný jako Age of Empires. Ježiš, a víš, co jsem ještě hrála? Rollcaster. Robo-Tycoon. Jak stavíš ty zábavní parky. Pak byl ještě Zoo Tycoon. Tam si vlastně stavil zoo. A strašně mě bavily ty lidičky, který se tam třeba přejedli a pak jsi měl pozvracený chodničky. Takže jsi musela si samozřejmě zaměstnávat. Jo, takže to byla super hra, tyjo, dělá se to ještě. Rollcoaster Tycoon stále jsou nějaký nový díly, nebo minimálně existují další variace. Tak to se možná vrátím do svého gamerského období. Ale mě by zajímalo hlavně, co ty teďka děláš vůbec. Jaký máš projekty? Vlastně tím, že jsem influencerka, že pracuji i převážně na Instagramu, tak s tím souvisí to, že člověk by měl dělat zajímavý obsah, třeba lidem ukazovat nějaké novinky, lifestyle a tak dále. Takže já mám to štěstí, že hodně cestuju. Takže já jsem každou chvíli někde. Ale do toho teda jsem i zaměstnaná v PR agentuře a dělám event manažerku. Což je potom trošku těžší, jako samozřejmě s tím cestovat, ale vždycky, když vím, že je třeba období, kdy nic neplánujeme, nějaký větší event, tak si to můžu dovolit. Je to eventové sucho, jo? Tak eventové sucho, což teďko z 2 roky bylo hodně eventové sucho. To nebyly žádný eventy. To se dovdívám, no, jako že moc se toho nedělo. No. A nějaký jiný jako projekty chystáš teďka na... Nebo něco jiného, kromě teda cestování a chatky? No, mě tohle to zaměstnává teda natolik, že do toho máme vlastně pejska rok doma, takže i s tím cestováním je to už takový komplikovanější, takže ono všechno dá tohle to skloubit dohromady, mi úplně jako stačí. Ale možná můj nový projekt bude ten Rollcaster, nová hra. Jo, jakože se konečně když jsi o tom řekl. Jako může být nový jako cesta z influencerky Hele, do možná, streamerky. Jo, možná se mi konečně podaří dostavit tu horskou dráhu. Mm-hmm. Tak rozhodně byste to měla streamovat. Ale my si možná teďka něco zahrajeme, abych jako vyzkoušel, jak moc dobře, dobrá seš. Ty jsi se říkala, že nemáš moc ráda ty FPSka, to zabíjení a tak dále, ale to je přesně to, co my budeme dělat. No, tak to je super, ale zatím to vypadá docela dobře, zatím to vypadá jak ten Design Home. Přesně takhle. Jako bych to tam mohla ještě dodizajnovat. To je krásně designovaný byt, ve kterém se bude zabíjet ohněm. Znáš tu frázi Kill it with fire? Jo, no, to znám, ale tu hru neznám, no, ale na začátku jsem tam viděla nějakého pavouka, takže jako to mě no, čeká, jako jo. Většinou se to říká... To je to někdo hraje. Proč to ty lidi dělají? Právě že to má to kouzlo, že ten strach je to, co to dělá napínavý, takže můžeš co teďka... Co tě pohání, strach je to, co tě pohání. Můžeš teda jako klidně sebrat tu vázu, což je X-kem, zmáčkáš X-ko a sebereš vázu. A tak. Můžeš jí teďka, když... To je Design Home. Když klikneš takhle tady no. Máš to. Tak klikneš, tak můžeš začít otáč. Asi jsem jí rozbila. Je to problém. Ne, v pohodě. Ale máš otevřít šuplík. No. Zase musíš se nasměrovat přímo na ten šuplík. No, tak. Perfekt. Už je tam. Tak máme co tady s ním? Pavouka. No, no počkej, fuj, zdrhám. To je pavouk, je tak. Počkej, už to mám. X-ko. X-ko, dobře. Objektiv. First blood, jo. Zabij prvního z pavouka. OK, takže těma deskama ho mám asi plásno. Asi ideálně. On je pod pijánem, to je trošku problém. Podle mě to můžeš po něm hodit určitě, jako. On je tam ten pavouk někde bude číhat hezky. Tyjo, zdá se, že v pohodě, hle. No, tak on tady není. Tak jsme ho zabili, podle mě. No, podle mě ho nezabila rozhodně, teda. Kde je to? Asi, hele, podle mě bude někde jinde, hele. Podle mě zaběhl za ty pijáno, ale my už jsme ztratili přehled. Běž těm šuplíkům, otevři ty šuplíky, tam bude určitě, podle mě. Tady do těch, jo. Jo. A když tak ho hnedka jako uvidíš, jako sundáš, jo? Jo, je to jasný, chápu. Že to je... Pohodě, otevři... Takže prostě cíl jo. Je... Na... Ale běž, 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 nejsi začne zdrát, běž, yes, zabila zlo. Rozmáčkla jsem ho. Dobrá práce. Takže dobrý, jednoho máme. jednoho máme, ale tady jedna z pěti, evidentně. Skryce k němu. Bčko,
Ježíš Maria, to je to isto, tak... Y si zmáčkla, ale zmáčí Bčko teďka znovu a prásk. No. Počkej, ale on asi ránu, přežil. Dobře žilo. Vy něco z něj vylíklo. Ale tak vem ten tracker. Vem ten tracker. Já nevím, co je tracker. Je napravo, napravo. Já nevím, co je tracker. Je tady, rychle, sunej ho. Ah, máš ho, dobře. Teď už na to koukni. Koukni. Na co? Koukni. Na co? Takhle, no, jo. X-ko. Jsem to zase praštila. Dobrá práce, hele. Teďka už máš konečně ten, teďka už máš ten tracker. No, zmáčky a drž, drž. Jo. Tak vidíš, teďka víme, jako kde, když se nasměruješ k němu. To je jak Wi-Fina. Tak pavouk tam rozhodně je, tam je rozhodně pavouk. Vyfič, vyfič. No, takže teďka jsi na něm, evidentně. No to jo. A dochází ti baterka. No to snad ne. Tak to schovej, schovej to. Dobrý, ale teďka to, co po tobě chce, je, že máš získat víc Get the hairspray from the bathroom. Ok, tak běž takže nejdeš do koupelny. No. Sunej ho, sunej ho, sunej ho! Počkej, jestli se tady úplně... Ne, tak hele, teď ho dám, on je tady pod knížkama. No, dobrý. Je mrtvej. Tak, jo. Tak a poslední. Jo, odemkla se ti teda koupelna. Koupelna. To, co jsem tady měla vzít, hairspray. OK, jo, už, já už to chápu, ono mi to ukazuje úkoly, který mám jako dělat. Ano, to ti ukazuje. Já vždycky nejsem to orientuju. A zároveň ty dveře byly blokovaný, že jsem musela zabít 4 pavouky, aby se to otevřelo. Aha, jasný, OK. Proto tam byla ta čtyřka. A už se, líp hejbu doma. Hele, něco tam je, zase se skrčím. A pavouk! Teď ten hairspray... Ale už to je hořít, jo. Dobrčic. Jsem chtěla říct, ten hairspray je dobrý, ale ono ani moc ne, když si tady jakoby zapálím celý bejvák. No jako máš jenom 36 náborů ještě. Jak to můžu jakoby uhasit? Je to ono, naštěstí nehoří dost dlouho. Tak jo, počkej, on někam zdrhal. Ale je tam další hairspray. Ale pavouk, pavouk. A další pavouci. Sunej. Ale tak už jednoho musím prostě sundat, to není možný. Dobrý, všechny double kill. Burn. Ještě jsme nepřišli nic, asi tak otevři exit. Ten byl tady, ne? Ačkoliv máš ještě jeden objekt, no schválně, zkus to, jestli... Ačko, ale... yes. Tak nic. No, mě tak tam uvěznili. Ale ne, už je to, už to zavírá. Mission complete, dokázala jsi to. Hle, dobrá práce, díky za pomoc, to bylo strašný. Zabili jsme pavouky, ale já mám pocit, prosím, že... můžu si teď zahrát nějaký ty horský dráhy, nebo... Ale jo, hele, dáme ti horskou dráhu a možná tam nebudou pavouci. Jo! Máme tady hru, která se jmenuje teda Until Dawn Rush of Blood. Nebo Blood Rush, já nevím, já si nikdy nejsem jistý, vždycky to zapomenu. A my se koukneme do tajemného, krásného hotelu, nazvěme to. Důležitý je, že, no to vlastně do dolů půjdeme, ale důležitý je to, že ty jsi chtěla horskou dráhu. To je horská dráha, to je horská dráha, vidíš, ale takže, trošku jiná, takže já jen chtěla. Vyhovuju tvému požadavku, jo. No tak to je hnus, Ale máš vybito, na jedný z ruce máš vybito. Hej, to je super. Vidíš, tam jsou zombíci a pavouci, hele, tady budou. Tady, ježiš, fuj, je blbě. To normálně. Ahoj, holky, kam... Jsem chtěla říct čau šťávy, kam tečete? Tady ještě tečou nějaký šťávy. No teďka se musíš vyhnout, hele. Vyhni se. Jo, dobrý, vyhla ses. No, rozstřílej ty věci rychle předtím, než to. Než se vyklubou? Přesně tak. Vidíš, už na těme skáče už na obličej. No koukni nahoru, no právě. Naho, jo, tam... Ty vole, teď jsem se fakt lekla. Ideální. Super, tak teď se nevidím. No tyjo, ta pavoučí se ti docela dává, tyjo. Hele, proč jste mi vybrali samý pavouky, to je jako pěkný hnus. Těžko říct, ale. Ale já fakt do ní jako jedu, jo? Jo, dobrý, jsi sundala. Tak tady ty malý jsou voničem. Ne, ale se asi musím vyhnout. Aha. Dobře. No dobrý, to zvláneš, Ale další zbraně tam máš, jo. Ale bude právě novej, tyjo. Světlice, hele. Teďka máš světlice, takže to je docela velký výbuch, hele, když něco s tím sundáš. Nechte ty lidi na pokoji, vy svině. Jako tebe netrápí ty náboje, co ty? To by si chtěla mít doma, co? Hele, to... tady ta hra bez vás zbuzuje to nejhorší. A zároveň to nejlepší. Tak jde o likvidaci pavouků, ne? To je důležitý. Tyjo,
Tady máš Kill it with fire, hle. A co, no, mám, co mám sakra dělat? Skrce. Co mám sakra dělat? Tak to mě zabilo. Co jsem jako měla udělat? No, hele, tady... To šlo hrozně rychle dolů. Koukni na to. Jsou tam nějaký jako ty, jo? Jsou tam terčíky, jo? No. Aha, jo! No, střílej. No, vidíš. Pohodě. Tak to jsem měla dělat, jako to se nedalo vyhnout. Fuj, z toho teče nějaký hnus. Krev, no. Čeká, tě se s tím zatřesu, ať to máš pořádný zážitek. Doufám, že na mě nic nevyskočí, potřebuji se dát ruce dolů. Aha, to už vypadá, že jsme u bosáka. Tak, obrovský pavouk. Střílej do očí. To bylo šitý, jo, dobrý, vymačká vaší oči, vypadá to, že to funguje dobře. Pomoc! Dobrá práce. Ježiš, co to je? Jsou další nějaký ty... Ne, tak to je střílej hnus. Střílej do toho. Nechci umřít. Střílej. Rozstřílej ty oči, dobrý, už je po ní. Ty kráso. A to je úplně super, protože teďka je úplně příšerná věc, co stane. Že jsi porazila, a hle, co se stane. Ne! Pavoušky. Sundejte Dobrále to ze to. Mě. Dobrá práce, jsi jedna z mála, kdo dokázal porazit bosáka. Hele, já to potřebuji domů. To je tak hrozný, až je to skvělý. Michale, máme tady zase ten nejoblíbenější divácký segment. Jo. Nejoblíbenější segment. A víš co, já si myslím, že nejhorší část her vždycky je prostě ten začátek, když nevíš, co máš mačkat a seš nervózní. Seš moc rád, že to je ta část her, kterou tady vždycky dostáváš opakovaně. Vždycky. No. Prostě nemůžu sednout do auta a jet. My tě nenecháme prostě, že by si měl třeba 4 týdny za sebou tu samou hru a už se s ní naučil konečně, že a byl by si schopný tady prostě ounit nuby. Co po mně chcete? Hele, teďka, tady máš krásnou českou hru, Creaks. Tak aspoň to, že to je český. Design. Takže každou chvíli, hele, když tady dáme novou hru, ano? Tak možná uslyšíš Luďka Sobotu. Negarantuju to, ale... Ne. OK, ne v každý hře český je Luděk Sobota, teda je pravda, ale můžeš teda schopit se ovladače. Jo, dobře. Co mi říkáš? Ty jsi zváčko, Ačko na potvrzení. A to bylo normálně intuitivní, ty jsi prostě jako věděl, že to vezmeš a věděl jsi, co děláš, ty jo. Já jsem v pohodě dneska. Dneska je to dobrý. Já cítím, ten svět se léčí, hele, to začalo, už měli jsme různý problémy v tom světě. Ano, co? Myslím, že řekneš mi dva. Jako, řekněme si, přímě prostě posledních x let, jako ten svět je takový jako nahnutý, ale teďka už cítím, že se léčí, hele, cítím to tam. Ty jsi věděl, no, hned, co dělám. Já ti něco řeknu, no? Cítíš to blbě, myslím, že svět jde zase do prdele, páče, já nevím, co mám dělat. Počkej, tady se koukneme, já jsem přistál, taky jsem odehrál, takže budeme rád přicházet spolu. Hra. Dobře. To je, myslím, i úplně ideální. No, něco se světlem, no, okay, to víme. Tak běž k tomu, no, tak běž k tomu světlu, no, a koukni. Ale... No, proč tady to? Máš zase tady... No, zase takhle, jo. Když se ptáš na to, to je docela frajer, co? Jako, když ti bude blikat žárovka, nebo něco se ti bude dít s žárovkou, jakým způsobem na ní jdeš stáhnout? Vždycky holou rukou. Jo, prostě ty jo, netka chytneš. Co tě nepálí, ne, jak je to nešťastné? Poctivýho nepálí. Samozřejmě. No. Takže. Už to zase blikáno, tak bliká. Ale to nemyslíte vážně. Udělat to teda už. No, to je přesně ten důvod, proč na to nesáháš holou rukou, to jo. Takže to není o opravování toho pracovního prostředí, jak jsi říkal. Bylo o tom opravení v tom začátku. To byl ten důvod, proč jsem nemohl číst tu knížku. A ještě, že jsem tak blbý a tu žárovku jsem držel tak dlouho, až praskla. Že no, jako jinak bych ucuk jako vždycky. No. A nestalo by se tohle. Rozumím, baterka. To taky děláš, že zasvítíš si nejdřív baterku. My se normálně rozsvícíme na chodbě, a to je jedno. No, tak to. To je docela, tyjo, creepy. Nepříjemné. Kurva. Tak tohle mají jako ve sklepě, jo. Z toho důvodu to si nehraju se žárovkami. Mě ve skutečnosti bliká teďka v koupelně jedna z mých 3 žárovek a to je přesně ten důvod, proč na ní nehrabu, jo. Jako já po toho to nestojím, abych pak měl nějaký dobrodružství v podzemním světě. Já už nevím, jak se mám dostat k tomu žebříku. No, vidíš, to bylo sakra. Já bych... Dolů. Já to vím, že dolů.
Já jako, to přece vidím. Tuhle ti dolů. Chápeš? Jako, dole, a tady já vím, ale tak jsem běžel. No, udělej to, co on... Tak klikneš na to a zároveň dáš dolů. Je tohle. No, vidíš, že to jde. Co je? Co to je? Co chci říct? Myslím si, že se tady nepojede auto. Myslím, že se nebude jezdit auto. Myslím, že tady budu furt takhle muset chodit po žebříku tam a zpátky, že ta celá hra je o tom. A co ti nelíbí? Už ne. To je fakt tak těžký, jo? Není to tak těžký. Tohle není o tom, aby si ukázal svůj gamerský jako styl, to je o tom, aby jsi mi říkal, co máš dělat, jo, tak já to klidně budu hrát za tebe, jo. Lez po žebříku a nedržkuj. Tak jako, lezu po žebříku. No, a dej mi vědět potom. Jo, jak vidíš, ale já už jsem skoro dole. Tadyhle ti dáme se ti hejbe dole, nějaký kovový králík. No, to vypadá jako kovový pes spíš, teda bych řekl. No, tak pes. Musíš na žebřík, co ti říkám? Jdi mi na žebřík doleva. Jdi mi doleva na žebřík. Doleva. No, tam jde na žebřík, slez dolů. No. Co mám dělat, sakra? Jdi na žebřík. Ne. No, tak vidíš, tak takhle to není, jo? A já mám pocit, že já ho vyprovokuju, koukni, jo? Jo, a nechá, on se propadne. Jasně. No, až to musíš třikrát a on teď už se propadne. Ale já teďka udělám tohle, koukni. Koukni, jaký se frajer, hele. Tady by mělo teďka zaznít pořádně fanfáry a tak dále. Počkej, já ho musím počkat, tak to je nějaká logická hadanka, ne? Teďka v tuhle chvíli. Takže pojďme na to. Hele. Teď mě začínáš bavit. No, řekni mi ty. Jak tam nejsou meče, což prdeli. Hele, já. Ty bys jenom volal ču. Ty tam máš železnýho psa a nevíš se rád. Ale je to tutoriál na to, ty máš na to přijít. Tutoriál. Jako já už teďka vím, já už znám odpověď. Já už jsem na to přišel. Ty musíš vylákat psa, vylíst tohle, přeskočit, no, vylíst tam nahoru. No, přesně tak, vidíš. Ale jak ho odlákat, to nevím. Takhle ne, my jsme to už jednou udělali. Jo, takhle jsem si nevšiml ty díry. No, vidíš. Víš, takhle, hele. Krása, to jo, ale bez problémů. A mazej mi k tomu. Jsme žádný amatéři, jo. To jmenuje Rumpal. Takže ano. Jednou takhle po ránu jsem točil klikou lahnovky. Přes tím posídal trochu teplé žemle. A zdáli mě zdravila svými větvy, já sám vždycky takhle po ránu s přírodou si řvu. A jupi, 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 jupi. To je klasika. Ale kolik rumpálů bys tomu dal, to? Tady bych dal dva rumpály. Dva rumpály? No. Z 80. Dva rumply, ona je měla uřezat. Ok, dobře. Takže tak. Pojďme si s Nicky společně zahrát na pravdu. Seš ready? Ahoj, no já jsem strašně ráda, že seš tady konečně, takže tady nejsem jediná ženská. Protože ty taky nejseš úplně jakoby gamer, ne, viď? Co jsem viděla jako předchozí díly. Já vždycky jdu kolem a oni mě tak poprostili. To je to náročný, já jsem jako si říkala, že nejsem takový střevo. No. Ale fakt jako jak jsem nehrála třeba 10-20 let, tak ty konc hra napravdu to oproti tomu bude. To je pohoda. Jo? No tak pojďme na to. Ježiš. Kdybys nebyla influencerka, čím bys byla? Kriminalistka. Jsem se kriminálníkem. to možná by byla ta druhá část, kdyby nevyšla ta kriminalistika. Aha. Když by mě nevzali na tu školu, tak bych byla ten kriminálník. Na truc. Dobrá technika. Jaká byla první celebrita, do které jsi byla zamilovaná? No jako určitě, když jsem byla malá, tak to byly Lunetici. Mm. A následně, jo, asi ty Lunetici, potom úplně nevím. Tři slova, která tě popíšou. Milá, nedochvilná, pracovitá. Hele, ty ses podívala s takým otazníkem, když jsi řekla milá. Jo? Milá, jo? Milá? Sedí to? Ne, jako jo, myslím si, že jsem milá. Lidi to o mě právě říkají, takže snad je to pravda. Co nejhoršího si o sobě slyšela a nebyla to pravda? Tyjo, to jsou strašně těžké otázky. Jako to by se člověk na to potřeboval trochu připravit. No tak jako běžně mi lidi píšou, že gratuluju k miminku na Instagramu, když se tam tak... A vyfotím zrovna po jídle třeba. Tak to mě štve, protože jako OK, můžu přibrat a to, ale přece lidi nemůžou být tak netaktní, že ti napíšou gratuluju k miminku. Já nevím, kdyby ženská třeba nemohla mít dítě, jo. Nebo o dítě třeba přišla, víš? No jasně. Jako, a tohle to mě opravdu vytáčí. Hele, já tu celý natáčení vždycky zatahuju břicho. No ale někdy to prostě povolí, jo? Nebo já tady taky nemůžu 2 hodiny zatahovat břicho. Poslední lež, kterou jsi řekla. Že jsem milá.
Jaká je tvoje nejhorší vlastnost? No a já bych řekla, že asi ta nedochvilnost. S tím jako fakt válčím. A jinak... myslím, že na mě hodně lidi vytáčí, že já jsem jak chlap, teď se pánové neuražte, ale já nedokážu dělat dvě věci najednou. Aha. Takže já když něco dělám a někdo na mě mluví, tak já nevnímám. Ale dělám okay. Jako jo, ale pak nevím, co mi ten člověk říkal. Co nejšílenějšího si v životě udělala? Jak jsem říkala, no, já ty šílenosti zas úplně jako nedělám. Byli, jo, já vím, jako není to asi úplně šílený, ale když jsme byli ve Vietnamu, tak jsme tam vlezli prostě do nějakého jezírka, kde nikdo nebyl, bylo to fakt jako by docela v pralese, bych řekla. My s přítelem jako často takhle lezeme někam, kde prostě jako by se nám mohlo i něco stát, ani si to neuvědomujeme. No a vlezli jsme do nějakého jezírka a najednou nám něco začalo strašně ohledávat nohy. Takže v tu chvíli jsem se lekla, že piraní, že jo. A oni to byly takový ty gararufa rybičky. Jo, takže ty to měli zdarma. Takže jsme to měli zadarmo. Kamo, co ty neuděláš pro peníze, abys ušetřila 200 stovky? Abych ušetřila. Ale bylo to nakonec fakt hrozně příjemný. A zaspíváš nám něco? Umíš zpívat? Ne. Jako... Zkus. Like a virgin. That's for the very first time. Like a virgin. Ale tohle nebylo ve scénáři, ale vždycky jsem to tam chtěla dát. No, tak jsme to dali spolu. Tak pojďme na závěrečné hodnocení, Nicole. Jaká byla hráčka? No, jako měla si pravdu, je hezká a hry jsme tam taky měli, ano. A od vás bude hezký, abyste následovali zase příště a dali nám svůj like a follow na sociálních sítích Instagram a Facebook. Čau. Ahoj.